Dnes je skvělý den, protože dneska jdeme na Wolverina. To mělo být jako, že vás beru s sebou. Humor. Mám pocit, že jsem viděl ten první trailer, jinak jsem se vyhýbal všem jako těm reklamním spotům, takže jdu úplně na blind, vůbec nevím, co od toho čekat. A jdu s bráchou, s Tomášem, takže Tomáš taky točí vlog, takže když tak se potom můžete jít podívat k němu. A někdy by tu měl být Homer ještě, tak jdeme vyzvednout ty lístky. To je jediná věc, který se bojím dneska, že dostaneme nějaký místa vepředu a uvidíme jenom jejich brady, kámo, ve 3D. Ale guys, na ten film musíte jít, bo my tam hrajem. No, máme to takové kamera, tak jestli nás najdete, tak to potom napište čas do komentu. Děkujeme moc krát. Skvělý. Já mám pocit, že to je ten kostým, který jsem si měl půjčovat od toho týpka, ale nevím. O můj bože, tam je ten Xboxový ovladač s tou prdelí. A koukáme, jestli to mají ty bakety. To vypadá, že tady má jenom takový, yes. Já se tak těším na ten film, říkal jsem vám to už. My ještě před premiérou jdeme ven a už jsem říkal, že se na ten film těším fakt. To je... Tam půjde slyšet, jak dejchám. Tak excited. Jo. Bude slyšet, jak dejcháš. Kube. Co jsi dal? Kámo, klasika slaný a dal jsem si vodu, lebo mám také suchotý jak kofe. Máme nejlepší místa, podle mě. Reálně nemůžu uvěřit, že to už uvidím. Každopádně nám dneska nezabavovaly kamery, takže to asi znamená, že to tu můžeme natočit a dát vám to tady. Takže tak dám třeba první 2 minuty, jo, máte teďka tady. A vy jste k***a kdo? Hej, ticho! To jsou moji přátelé. Pojďme jim rozsekat prdel. OK, dámy a pánové, máme druhý den, emoce z toho filmu už se nějak jako vstřebaly, takže já můžu natočit recenzi. Ovšem ještě na začátek moc krát děkuji subscriberu a Cinema City za pozvání na tu epickou premiéru. A my jdeme na recenzi. Ty recenze tady hodím 2. Ta první recenze, jděte na to. Jo, běžte na to, ten film je zábavný, užijete si to, budete se smát, budete dělat Takže jo, běžte na to. Pokud máte rádi Marvelovky, pokud nemáte rádi Marvelovky, tak si myslím, že se zabavíte. A teď jdeme na tu druhou recenzi, jo, recenzi číslo 2, nebojte se bez spoilerů. Tak, od Deadpoola a Wolverina jsem očekával 3 nebo 4 věci. Ta první, skvělá dynamika mezi Ryanem Reynoldsem a Hugh Jackmanem. Druhá, epický fight scény. Třetí, skvělý humor. Čtvrtá, výborný příběh. A dostal jsem 3 věci tady z těch 4. Dostal jsem skvělou dynamiku mezi 2 herci, super humor a akční scény. Jo, ten příběh byl takovej... Jakože ten příběh fungoval, byl zábavný, ale byl to takový story vymyšlený jenom proto, ať se tam dají dát všechny ty camea, všechny ty reference, ať ten Hugh Jackman tam může jako se zase objevit a tak. A ono ve výsledku jako vadí to? Těžko říct. Ten film je zábavný, jako tak či tak, ale pokud očekáváte nějaký komplexní, hluboký metastory, jo, úplně že Duna level příběhu, tak na to zapomeňte. Je to prostě akčňákovej, superhrdinský, popcornový film, prostě je to komiksový story, jo, tenhle ten film ale nestojí na příběhu, tenhle ten film stojí na Ryanu Reynoldsovi jako Deadpoolovi a Hugh Jackmanovi jako Wolverinovi a na těch interakcích mezi nimi a tak dále. Z jaký věci jsem byl ultra nadšený, bylo to, že já nevěděl, jakým způsobem vrátí Hugha Jackmana do role Wolverina, aniž by nějak zneuctili tu jeho památku, jo, nebo nějak pokazili vlastně tu dramatičnost jeho endingu v Loganovi. No a tu moji obavu ten film vyřeší jako v prvních 10 minutách. Jo, v prvních 10 minutách si říkám, guys, líp jste to vymyslet nemohli. Líp jste to vymyslet nemohli. Jak říkám, nebudu spoilerovat, protože si myslím, že ten film jako stojí za to se na něj podívat. Ale ty vole, musím říct, že první polovina mi přišla o dost lepší, jak ta druhá polovina. Častokrát jsem si během filmu i říkal, jak Disney tohle to dovolil, jak Disney tohle, jak to mohlo projít. Protože v čem je ten film jako special v porovnání s ostatními MCU projekty, je jak moc je krvavej, jak moc je vulgární a jak moc si ten film dělá prdel ze samotného Disney. Z celé té firmy, ze všech těch jejich praktik, ten film si dokonce dělá prdel ze samotného Marvelu a jak to po Endgameu, tyjo, už není tak úplně jako ono. Jo, takže je tam úplně tuna meta jokeů, tuna narážek na jako konkurenci a všechno. Takže jako v tomhletom má Deadpool a Wolverine úplně ten největší impact podle mě na celý MCU, protože jestli v Disney schválili tyhle ty joky a tyhle ty věci, tak už podle mě tam schválí jako všechno.
Jo, jakože další filmaři v MCU se teď nebudou muset bát trošičku přitvrdit a trošičku to udělat brutálnější, protože podle mě Deadpool a Wolverine tam jako odškrtnou všechno jako reálně. Co se týče fight scén, jo, já jsem úplně sucker for dobrý fight scény, miluju dobrý fight scény, miluju choreografii dobrých fightů a tak. Tady byly skvělí, jo, tady byly výborný, jsem se u fight scén tak strašně moc bavil, jo, ještě tím, jak oba mají healing faktor a vlastně jako nemůžou chcípnout skoro, tak oni se tam jako řežou non-stop a furt krev všude a jsou velmi, velmi humorný, jo, i přesto, jak jsou jakoby brutální a jak jsou krvaví, tak jsou strašně vtipný a dobře udělaný. Další věc, hromada lidí na ten film půjde kvůli nějakým jako kamejím, jo, že se tam objeví nějaký herci, který oni chtějí vidět, nebo nějaký postavy jako starý nebo tak. Já popravdě nejsem ten typ diváka, mě jsou ty kamea popravdě úplně jedno. Jakože jo, na začátku MCU to bylo skvělý, když jste viděli Ironmana v Hulk filmu, jo, to vám úplně jako odpálilo mozek. Ale teď už jsem se na to jakoby tak zvyknul, že jakmile vidím nějaký cameo, tak jsem jenom, že jo, to je hustý, to je cool. Ale tenhle ten film to možná trošičku jako přestřelil. Jakože na můj vkus možná ten film byl zaměřený až moc na to, ať tam dají čím jak nejvíc kameí. Jakože fakt mi přijde, že ty kamea a nějaký ty reference byl ten hlavní jako point tohohle filmu, nebo jako, což samozřejmě hromada lidí ocení. Jen mi prostě mrzelo, nebo ne, že mrzelo, jen mi prostě přišla škoda, že ty kamea byly důležitější vlastně pro ten film, než jako nějaká jako hloubka příběhu, i když ty postavy častokrát tam jako se snažili hrát na nějakou jako takovou smutnou notu, tak já to vlastně moc jako nefíloval jsem ten smutek, jako který oni mají tam, nebo tak, říkal jsem si, jo no, v pohodě. Ten film je zábavný i tak, jsou to skvělý joky, skvělá akce, skvělá dynamika hlavních dvou herců, jde cítit, že všechny ty postavy, co jsou v tom filmu, všichni ti herci, všechny ty kamea, že si to tak nějak jako užívali, jo, jde cítit, že všechny ty lidi tam jako bavilo to točit, že to není takový ten projekt, který jako všichni nenávidějí a dělají to jenom pro keše. A to je za mě extrémně důležitý, jo, že vy cítíte z toho filmu, že ty tvůrce to bavilo dělat. Filmu bych dal 8 z 10, 8,5 z 10, nějak jako kolem těch čísel. Pokud to mám hodnotit jako Marvelovku, tak nejlíp to vystihl Brunner, tyjo, co mi psal. Jako Marvelovka je to 10 z 10, protože to tak prostě je. Jako film je to prostě taková ta 8, ale jako Marvelovka je to úplně perfektní. A pokud máte rádi kamea, si fakt přidejte k tomu mému hodnocení ještě ty 2 body. Užijete si to extrémně. Samozřejmě, to je jenom můj názor. Mně osobně ta druhá půlka přišla míň zábavná jak ta první půlka, protože ta první půlka byla tak nařachaná. Ta první půlka byla tak epic, to prostě začalo, přirazilo vás to do té sedačky a nepustilo. No a potom v té druhé půlce přišli na řadu už jako záporáci, jo, a to hlavně nějaké jako rozuzlení a tak dál. A tam už jsem to jako trošku ztratil, tím jako neříkám, že by mě to zase nebavilo, jo, jenom prostě ta první půlka mi přišla vodost lepší jak ta druhá. Přemýšlím, kam bych ho zařadil, jakože do nějakého tier listu Marvelovek poslední. Jakoby to je asi vlastně jedno. Co je důležité je to, že Marvel udělal film, na který zajdete do kina a budete odcházet šťastný. Jo, že nebudete odcházet smutný s takovým tím hořkým pocitem v puse a budete si říkat, že no, ten Marvel je asi v piči. No. Jo, tohle se tady u Deadpoola a Wolverina nestane. To je vlastně to jediné, co potřebujete vědět. Jedna věc je, že já jsem strašně zvědavý, jako co bude s Marvelem jako dál. Kevin Feige oznámil, že další fáze Marvelu bude, že Mutant Saga nebo něco, takže což upřímně já chápu, protože mám pocit, že ta Multiverse Saga je nejhůř postavená saga jako celého Marvelu asi. Jo, takže i Deadpool tady tohleto celý ten Multiverse Sagu hrozně vysmívá, ale zároveň Deadpool je multiverse film, jo, takže je to takový jako, že ten film si dělá prdel z multiverse filmu, přičemž sám je multiverse film a sám dělá i takový ty cringeárny těch multiverse projektů, jo. 8,5 z 10, guys, ten film je skvělej, určitě si ho pustím ještě jednou, určitě na to půjdu do kina ještě jednou. Teď když koukám zpětně na tuhletu reakci, když ji mám sestříhanou, tak možná ono to tak může působit, že se mi ten film jako nějak nelíbil, nebo že s tím nebo že nejsem tak jako spokojený, takže možná jsem nějak jako špatně vyjádřil svý emoce, já jsem z toho filmu extrémně nadšený, ten film byl výborný, spektakulární, byl to love letter všem starým mutantím filmům, jo, byl to završení kapitol těch různých značek, který se ve Foxu objevilo. To je jeden z nejlepších filmových zážitků, komiksových zážitků asi. A nevím prostě proč, ale přišlo mi, že ta první půlka šlapala fakt 10krát víc jak ta druhá. To nejlepší, co můžete udělat, je prostě si na ten film zajít sami. Nejlíp do Cinema City, nejlíp do IMAXu. Musím říct,
když už jsme u toho IMAXu, že já normálně nemám moc rád 3D filmy. Jakože mám radši 2D filmy než 3D filmy. Ovšem tady v Deadpoolovi to 3Dčko nějakým způsobem fungovalo fakt hrozně dobře. Takže pokud můžete, zajděte si do IMAXu, klidně do toho 3Dčka, užijete si to extrémně, si myslím. No a to bude i všechno pro tohleto videjko. Co se týče nějakých dalších filmů, na který se vážně těším, tak to je Long Legs s Nicolasem Cagem, jo, horor, který vypadá, že bude ultra dobrý, tak pokud byste chtěli vidět nějakou reviews na to zase, tak napište dolů do komentářů. A další film, na který jdu na předpremiéru, tak je film Vlny od Jiřího Mádla. Takže pokud byste i na tohle třeba chtěli vidět videjko z předpremiéry, tak napište mi dolů do komentářů, jo? Díky moc krát. Mějte se krásně, užívejte zbytek dne, vidíme se příště u nějakého klasického videa.